A víču se asi tam našel fotodeje. Dneska to bude docela dost dobrý fotodej. První fotodej na GoPro. Mám čelenku na hlavu, abych mohl točit přímo jak fotím. A přímo vám to komentoval, proč mám takovou kompozici a takovou expozici. Tak jdeme na to. Slunko skoro zapadá, že je ideální čas vyrazit. Jen tak mimochodem, dneska jsem točil můj první konfast na Instagram. Je to takový vlog na Instagram z mého dne. Vychází to celkem aktuálně, takže jako jeden den natočím a ten stejný den to vydám. Vlastně odpoledne, takže pokud byste se chtěli podívat, tak můžete. Tak, teď jsem zabavil Davidovi jeho gorilla pod, že jo? Jsme tady na místě a fotím tady, dáme slunko. Jak říkám, bohužel jsem zapomněl držák na GoPro, takže táta mi ho sem doveze, jestli to klapne. A já si teda budu muset pro něj kousek dojít, ale slunko už pomalu zapadá, tak doufám, že vám aspoň ukážu něco, jak fotím a zkusím to GoPro. A jo, valím zpátky, mám držák. Nevěděl jsem, že to je taková teď dálka jak prase. Beru si do ruky své destiréčko, Davidovi vrátím jeho ND filtří. Dobře lidi, takhle vidíte můj foťák. A já tam teď budu muset přenastavit úplně jiný ty, protože fotím z ruky, tak tam musím dát závěrku aspoň 320. Ale prostě chrtám tam 400. ISO se budu držet, zkusím co nejdýl slonu tam dám 10. V tom případě ISO vychází na 200 cc a musím na autofokus. Zkusím to ISO šoupnout na 400, to už je moc, protože je to přepálení, takže zkusím udělat pár snímků takhle. Akorát chtělo by to nějaký popředí tam mít. Takže tam zkusím dát takhle nějaký ten stromek. Akorát zase ten stromek bude zase tmavej. A takhle hodně stíny nevytáhnu, tak tam šoupnu ISO 400. Bo já tam vlastně můžete dát nižší clonu, protože fotím s rozmazaným pozadím a vlastně udržím na 400. Tak. Vidím, že ta fotka je kompozičně celkem špatně. Jelikož mi tam přikáží druhý stromek uprostřed, si zkusím kleknout. Nebo aby ten keřík byl vpravo, kouknem na fotku, tmavá. Takže zkusím teda snížit vozub tu a zvednout tohle ještě. Jako já většinou podexponovávám, ale něco tam musí být taky vidět. No tohle to už je možná celkem moc, ale je to ostrý, není to mázlý. Používám teda tenhle ten objektiv 55 až 250 od Canonu. Zkusím trochu dál. Tak. Řekl bych, že tohle by celkem mohlo stát za zvážení. Tohle fotku z ní něco udělat. A nějakou úpravu, jelikož mám tohleto 200Dčko superový, tak tam je vidět na displeji, jestli ta fotka je vlastně použitelná nebo ne. Kdybyste se divili, co to tady pípá, tak to je časovač. Já jsem ho tam měl na stativu a už jsem ho ani jakoby nechtěl vypínat takhle. Přeci jenom já ty ruce aspoň trochu uklidním. No a teďko si dám nějakou pauzu, protože teďko se nic neděje a půjdem fotit dál. Takzvaně teď je tady taková červená chvilka. Už je krásně červený oblaka. Už jsou červená oblaka. David tamhle sedí s MacBookíkem a já jdu pomalu zkoušet dál fotit. Pokusím se najít nějakou dobrou pozici na vyfocení fotky. Polarizáka clona je nasazená, i když uvažuji, že tu clonu už teď sundám. A uvažuji, že bych sundal i ten polarizák. Davide, potřeba bych jednu věc. Já taky, abych 50. Jo. Yeah. A je 50 plus. A zkusím vyfotit ten rybíz, nebo šípek, nebo co to je. Já toto použiju manuální ostření. A ISO se budu držet snažit na 100 ideálně. 60 bych mohl udržet, tak jdem zkusit. Ukažte. Fotka není úplně skvělá podle mých představ. Akorát to ISO prostě na ty 200 budu muset hodit, no. Tohle to bych řekl, že je celkem dobrá fotka, kterou asi už budu upravovat určitě. Schválně mi napište, jaký byste mi doporučili portrétovací objektiv a jestli se podle vás vyplatí víc širokáč nebo to na ten portrétovací. Na 50 se dá celkem vyblbnout, koukám. Teď už se mi to vážně nesmí ani hnout. Mám stabilizovaný snímač i objektiv. Je ta 50 stabilizovaná? Tak mám stabilizovaný jenom snímač teď. Ale jak vidíte, jestli to teda je vidět, tak je to furt perfektně ostrý. Je vidět, že ta 50 to dává fakt skvěle. Zkusím to ještě jednou na jiný vyvážení bílý. Když, no vlastně já to ani zkoušet nemusím, protože to stejně jako pravím, protože fotím do ravu. A jestli nefotíte do ravu, tak jste fakt exoti. Tady v tom případě, jestli tam je vidět na to na ten 200Dčko, zkusím zaostřit, nevím kam úplně. Jestli mám ostřit na to popředí nebo na to pozadí, jakoby doleva. Tady u toho objektivu si musíte fakt jako hodně pohrát s ostřením, tady je v podstatě nemožný ostřit na autofokus. A tohle to už je problém. Protože tady já jsem na takovém nebylním místě a tady já už to neudržím prostě. Na tak pomalou závěrku. Už je hodně velká tma.
už ani tu 160 neudržím a to tam je ta slona 1.8, nedokážu si se fotit na slonu 4 u toho mýho objektivu teď. Právě jste viděli nějaký záběr, jak fotím, už se pomalečku stmívá docela rychle a za chvilku půjdeme domů, nevím jak brzo, ale teď tady nastává ta krásná chvilka. Vždycky se říká, že byste měli hodinu před a hodinu po zůstat na západu slunka, takže hodinu před západem jít a hodinu po západu tady zůstat, protože vidíte krásný červánky, i když to koukou prostě celkem přizpůsobí tak jako samo. Ale ukážu vám tady nějakou fotku samozřejmě. Takže teďko to tady vypadá nějak takto. Tady mám položený nějaký plechovky, ty samozřejmě vezmu domů, tamhle mám ramburky powerbank. Tamhle leží teleobjektiv. Tady vidíte Davidův timelapse. Je to napojený na powerbank. A nabíjí se mi tady bezdrátový iPhone, už mám 40% z 20. Tady mám moje SDčko s Davidovou 50. Vypadá to tady celkem pěkně. Právě teďka jsme tady zabalili, doufám, že jsme tady nic nenechali a teďka máme v plánu mířit domů. Dobře. Krej záda svít taky, prosím tě. Tady jsem se právě bál. Vyjde domů, tady. Tady vyjde mu takový tý. Jo. To byl nějaký hlímec, co má psa, ale něco svítí. Když stojí, hej, běž se to nebude. Poslední cesta, která je možná. To prdě. A nevolám psa. Zor tady vlevo ten týpek. Fuj. Kurva. Fuj. On byl pes, ty kretén. On nějaký popelec, jsi nevíte, jak se komác. Ty vole. No prdele. Já si už budu mít nějaký výzry, ty vole.